Dětské sportovní boty Alpine Pro Pomo představují vydařený univerzální model pro fitness a venkovní aktivity. Boty zaujmou na první pohled povedenou barevnou kombinací a speciálně tvarovanou mezipodešví. Svrchní část boty tvoří výborně prodyšná síťovina, přičemž boty nepostrádají segmenty pro výbornou laterární oporu. Extra chráněna je pak oblast špičky boty díky pevné obsázce. Přesné stažení nártu zajistí v kombinaci s klasickým šněrováním přeska na suchý zip. Speciálně tvarovaná Eva mezipodešev tvoří také většinu samotné podešvy a v kombinaci s měkčenou stélkou nabízí výborný komfort tlumení dopadů. Boty jsou opatřeny odolnou termoplastickou pryží pouze na nejvíce zatěžovaných místech paty a špičky, čímž je docíleno odlehčení. Myslelo se také na bezpečnost, a tak jsou boty na několika místech, včetně loga značky Alpine Pro, vybaveny reflexními prvky.